Je connais rien. Non. Allez, Luzzi, je peux mettre ce pied-ci. Obsadime, obsadime, Luzzi. Nabízejte se! Každý hráče. Každý. Sám. Jo, dobrý, ještě. Ještě. Ne, nesmíme střelit. Pojď dalej, pojď dalej, dalej. Fort. Dobrý. Zkusíme si zahrát fotbalové, jo? A ty zase si za hráčem schovaný. No! Ty vole, škoda, o kousek. Nabídněte se! To dostal jsem asi nějakou střelu a si ví, že jde. Tady pod! Háro! Jsi zbytečně stl... Pojďte, kluci, pojďte, hej! No, pojďte, kluci, pojďte, hej! To bez Máru, jo? Vystřel! Ještě! Hara, dostaň to! Tak, dostaň to! Vraň mu to! Chvíli do pohybu! Tak, ještě si to dejte! Dobře! Pojďte akce! Dobře! To Martin táhne dopředu. Pojď! Tome, máš ho! Vyšel. Dobře, Tome! Zkusí to mi! Hraj!
Matyáši, pojď! Hraj furt, hraj furt! Jane, co tady stojíš? Výborně, super! Máš na druhej! Byla škoda. Pojď, Janzo, pojď, pomysí! Poloraj! Výborně, super! Furt! Matý, vrať se, vrať se! Nesmí projít, nepřeji! Otoč, každý hráče! Ty! Nevadí, Honzo, dobrý den! Ty máš být tady, jesna! Jirišo! No! Hezký bol, má! Sám! A kopni se! Jirišo, pohodl! Pojď, Jirišo! Ty! Olaj! Polejně. Pojď tady polejně. Ty si to dávej. Dávej to včas, Jirko. Matý, jsi útočník. Hraj, máš bol. Uaudí, Matý. Dobrou dopředu. Agi. Pojď, Honzo. To je ono, Honzo, super. Prokopem před bránu. Vrať to! Kuzi!
Ty jo. Majko, pojď, přijdeme, Matěj. Bože, pozor na ztrátu. Honzo, pojď. Je to je výborně, no. Pojď, máš ten dělá. Pojď, máš ten dělá. Pojď, máš ten dělá. Pojď, máš ten dělá. Pojď, ty fule. Ještě. Zkuzí. Jo! A hrajem dál. Nenechte je vystřelit. Do něj net. Net. Pojďte, Dane, pojď. Nesmí, ty vole. A my, jak moc si proběhnou. Dobře. Krásný. No. Zpátky, zpátky. Ale my si za Tomáše. Dane. Komu to nahrával? Vendo, komu to nahrával? Pojď rohem. Když na hraně, komu to je dva metry od tebe dost. To už by měl být konec pomalu, ne? No, tak je čas, tak to měl druhý lejko. Kopět to ten nejmenší? Tyjo! Zkuzí, Ríšo. Pojď se, Richarde! Pojď se! Pojď se, zpátky! Pojď se, Ríšo! Jo! Pojď do kombinace, Pavel se utrhne, pojď! Nebo... Matýsku, a nenech ho, furt do něj! Pojď, roztáhni to, Mišo! Pojď, bojuj! Pojď, napadá, pojď! No! Střel, ale... No. Rozhere, dívej, Pavel! To dá. Mišo, pojď, ale Mišo, pojď! Hráče! Pojď, Kubo, roztáhni to! Pojď, Pavle, napohybuj se! Pojď, nahraj to Mišovi! Pojď, a zrychli to, pojď! Dobře, pojď, výborně. Pojď, přivítání se, pojď. Hlava hraje, hlava Filipov. A vracíme se, pojď za ver, Kubo. Dej si zadáme. Dobře je to. Pojď, černá jeden, pojď. Ukaž se mu, Máro. Dopředu, pojď. Dej dlouhou! Pojď, Mišo! Hlava, Kuba! Pojď! Mára! Ustáni to! Na stran víc! Hlava! Pojď! Filipe, pojď! Dobře, ještě! Zaber, Filipe! Dobře! Výborně, Agy! Kluci, ale hádáme, mluv na ně, jak se mají postavit! Pojď, Matyáši! Adam! Mári! Lisi! Dobře, Mišo, zaber! Pojď! Mážo! Tak a pojď! Dobře, Tome! Pojď! Dobře! Pojď a zrychli! Běž! Mára! Ježiš, pardon, omlouvám se. Hlava! Mári, na zem, pojď! Mári, dělej! Výborně, Agy. Hrej, stoj, pískni to. Pojď, Ráku! Pípem! Žino, neskačkáte! Pojď, Mišo! Nepuzo! Dobře, Miša! Jdi to, výborně! Kuzí! Pa! Jo! Pavle, pravá obrana, pík dopředu. Hošince, neděje, hraj! Hele, jsem to bych už tam prasek. Filipe! Dobře, Ríšo! Ajo, klid, Fabiku, klidu! Hej, obsaď si, Adame, mluv s něma, stojí! Penalta! Filipe, natisno, Filipe! Dobře! Kova! Kubo, pojď! Po zemi!
Si náběh. Pěkná, ty bo, to bylo pěkná. Tamhle, pojď dolů, pojď dolů. Pravá obrana. Neuteče. Uteče. Dobře, pojď Miško, pojď. Takhle, Moši, podpořte ho, podpořte ho. Pojď Mišo. Zelená, pojď. A rob saci. Pojď, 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 pojď. Matyáši, pojď, přidáme. Pojď, on to Filipe. Kluci, ukažte se. Máro, nečekejte na ten balón, nečekejte na ten. Pojď, pojď. Pojď, každý hráč je kucí. Krásný. Roztáhni to. Adam. Ještě. Každý hráč je Ríšo. Agi. Agi. Co jsem řekl, na zem a pošli ho. Ríšo, pojď. Pachá ten střed. Tome, pojď, ale nepuzo. Pojďte, pojďte. Nepuzo. Výborně. No, babelka. Škoda. Agi, Agi, střídáme, pojď. Filipos, Filipos, pojď. Jdi na zem a pojď. Tře. Jdem, jdem, jdem. Saber se. Krásný. Je tam. Jo. Pojď, jdem. Mišo, pojď dolů. Jdem z doleva, jo. A dopředu, už nabíjej, už nabíjej. Pojď, pojď, pojď. Tak a pojď! Kubi, Kubi, zaber, zaber! Klidu, vklidu, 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 vklidu! Dobře, Kuba, pojď, obsaď hráče, Pavle! Dívej, máš tu 10! Dej si desítku! Pojď, pojď! Pojď, dostaní to! Pipe, zaber! Dej to hlavy, poslední. No. Srovnej se! Mári, máš tam hráče, jo? Ať ho musím a... Filipe, jdi do prostředka víc! Pojď, Pipe, pojď, pojď! Máro, Máro, jdi tam! Obsaď si hráče, Pavle, koho máš? Pavle, proč jsi tady? Sem víc. Sem, sem, sem. Po straně. Pojď na balón, tlak. Pojď, pojď. Tlak na balón. Čas. Fajna. Nechoďte tam dva, nechoďte tam dva. Jdi tam. Pojď, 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 Kubo, hraje. Běhni mu, nestůj, nestůj, Pipe. Hráče. Pipe, poléně musí žít, Kubo, nečekej. Tak, to je ono. Nebo centruje. Hned k němu. Výborně. Pojď. Pipe, nestůj. Pipe. No, no, jdi. Ah, jo. Učinuje ty. Vrato, vrato. Každý svůj. Pojď, ukaž se, ať má komu nahrát. Hošo, nemá. Stojte, Pavle. Pavle. Jirko, v klidu, máme. Nebo na tebe. Blíž, Matý, blíž, on tam nedohodí. K němu. Dobře, pojď, pojď, pojď. Dobře. Vyzulejnej, vyzulejnej, Matý. Dobře, dobře. Pipe, pojď dolů, Pipe, pojď dolů. Pravý útok. Dobře, dobře. Jo. Zaber tu mi, zaber. Krásný. Pojď si, pojď si, pojď si, pojď si. Dobrý, dobrý. Pojď, pojď, pojď do rohu. Tady je hráč. Hoši, do hroznu, do hroznu. Před bránu, Kubo, jo, pojď. Pojď, pojď, ale pojď. Dobře, dobře. Škoda. Mari. Škoda. FIFA, FIFA je tam, FIFA je tam. Je to polejně fakt. Pojď Filipe, pořád, pořád Filipe. Škoda, Matěj, pojď! Matěj, pojď! Pojď Filipe, běj se, naběj, tak. To je ono. Pojďte, naběj, pojď. Filipe, musíš dohrávat, musíš neodbíhat od něj. Dívej se, Kuba! Filipos! Filipo, máš ho, máš ho! A ty až jim pomožím!
Kombinace, Denisi! Prostředek, prostředek! Pojď, pojď! Půj se! Tak, škoda, škoda, škoda. Výborně, Agy. Dobře, Kubí, dobře, dobře. Pojď, Kubo, Háža, zvuky to. Pavle, pojď. Pozor, dáme. Obsada, obsada. Tady máte taky. Pavle, pojď dolů, Pavle, pojď dolů. Pavle, pojď dolů, bož, místo Pavla. Dobrá, ne. A napál to dopředu. Dáme. Ještě, Richard. Ještě stávej, dělej. Dobře. Dobře, dobře. Dobře. Pojď, pojď, Kubo, stojí. Dobře. Krásný. Dobrý, je to, pěkný. Pojďte ho obsadit, na co čekáte, Kubi, Filipe, rozvedu si hráče. Tak, nebo ne. Sedí! Ty vole. Hej, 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 nepíská, tak hej. Pojď, Mari, zaber, zaber, Mari, pomož mu. Dej mu to. Denisi, ale pomož si. Dej mu to. Pojď, Filipe, pojď. Pojď, Petře, ale pojď! A on tam máš suci. Tak, to je ono, to je ono! No, to je... Výborně. Ty jsi měl být! Napadne, Filipe! Nebo Denis! Paráda! Pojď. Třeba, dej si do kombinace, dej si do kombinace. Pokej na míč, dobře. Hort, dobře. Dobrý je to, dobrý je to. Není, pojď. Běž. Hoši, stojte tu, pojď, Kubo. Bacha, bacha, kluci. Sám, sám. Dobře, Mary. Dobře, Mári, výborně! A zvykni to, Aťo, zvykni tu hru! Zvykni to! Zastavuj se za hráče, do prostoru, Petr. No, to je ono! Dobrý, výborně! Jdem, tady! Mári, vzpídu, vzpídu! Výborně, Ríšo. No! A rozehrej to, Nímek, Pipen! Pipen! Tady, kucí. Tady jsou tři tady jsou volný. Výborně, Agy. Výborně, Agy, výborně. Paráda. Dobře, Agy. Pošel, hrej! Luka, děkuju. Pará. Tak, to je ono. Nemůže střílet. Hezky, Mári! Dostáhnou tu hru. Ošale, nestojíme, pojď! Taha! Páste! Pojď! Luka, pojď! Dávej! Povíď! Hrej, Mišo, hrej! Dostáhnou tady tu hru. Odpál to, Jirko! Pojď zpátky, pojď! Pojď dole, kucí! Krásný! Výborně, Kubo! Nebě, pojď! Jeden! Když by měl tu další... Třeba nám došle volno. Stačí dva. Otoč se! Dávej! To máš na noze! No! Jo!
to máš ty. Jdeme furt! Hoď! Mluvte na sebe! Jo! A jdeme, Matyáši, pojďte, Tome! Žeži! Zůstaň dává! Páro! Páro! Žeži, víc, Matý! Přihrávej! Jo? Není individuální sport! Jo, to, Peťo! Dostaň to! Ale jo, teď kom. Sám, můžeš sám! Mařena! Dávej, mám, dávej! Nedají druhá. Ivo! Ivo! Tome! Zlučí! Tady! A já to tak si to vem pro sebe, když jsi zaujím! Máro! Dobře, hrajem, hrajem, hrajem! Dávej, dávej! Pojď tam! A ty! Dobře! Tome, pojď! Chytá! Miku! Nedávejte si přednost. Pojď, pojď, pojď. Ještě si dej tady. Co za mé, ty si hráči, pojďte. Jemu nejdo, mama. Ale ještě to u Filipovi. A ty se pičku. Pídej ho. Mezi hráčem bránou. Nevadí, nevadí. Agi, pojď. Agi. Nevadí, rozeberte si to. Dávej. Pojď si, pojď si. Pojď si, pojď si. Pojď si, jo. Můžeš víc ven brány, Matý. Můžeš ještě, Matý, můžeš na chvilku. Jdi hrát! Páru, jdi hrát! Paraj to nohou. Para. A jdi s nima hned. No, nabeněte si tam. Tifo, nejší ti tam hrání, Mata. Tifo, pojď. Jižino, jdi na dvou. Jižino, máš hráče. Proti, proti. Neotáčej se zády. Jo, takhle. To ne, tohle to bude jedna skupina, druhá skupina. To je takový... Ale to je zajímavější, že jsi řeknul s tím nějakou druhou skupinou, viď? No to určitě. No. Jemu jsi zatahoval, Matý. A to březiněle se taky přivezla za tím malým. Co ty to hodí někdo? Jo, ty jsi si pojď. Jdi, jdi teda. Uvolni se. Měl nic. Co tam nedostanou vůbec? No, nedostanou. Víte, s těma černýma lety tam vůbec nebyli. Nazar! Ty kliši, přeš mu to. Dobře. Uvolně, uvolně!
Ryšu, Martin. Hraj s nima, pojďme se do vás kýmu. Krásně bolo. Dobře, výborně. Ale Maro, ale pravdu. To je, že chytá po první zna. Jejte si, jejte si! Dostaní to! Honzo! Vytáhni to, Matý, jaký trošku. A už se tím chvíleně, dostaneme to. Dostaneme to, dostaneme. Dostaneme to. Sám, Matěj, sám! Pojď si! Nebo Vlastně, se běží od toho. Pojď si, Matý, můžeš ještě, můžeš jít. Pojď. Pojď s nima. Máš tam volný. Zkuzí. On napálí hráče. Zavolej si, Matý, když tak. Tak, Matý. Tak, Matý. Nevím, já jsem se podíval moc docela hlavně, buď tím to je. Dobře, to bylo jen tak, teď. Je to škoda. Agi. Pojď taky, Matý, pojď. Seběhni si klidně, seběhni si blíž. Thank you.
pojď si. Máme to rozlišovat, jak mám rozkutý. Fipo, pozor, aby tě tady neprošel. Přijde jít. Napadejte je! Hordale, kucí! No napadejte už, Zkusí. Vrať se to vás, no? A ty až si zastavkou, kdy? A ty zdrží, jo? Bravo, na to mě jen dál. Předu. Když nám pomohl rozlišit. Jo, nebo šestí. Pojď tam! Prangáš! Máme. Aki, pozor, budeš tam mít tam toho. Co to drbete dopředu s tím? Vyjádříme. Pípo, tohle křižně ne. Mára. No, Mára. Tušíka. Přidávejte si to. Kusí, ale nejde hráče. Jenom do strany, můžeš, hraj hned, no. A čas! Páro! Páro! Kucí nesmí. Hrajem, kucí! Pod kolem, ale nebezpečný.
Dívej se! Dobře, dí. Go, go! Pozor, to je vám uteče. Pojďte začít běhat, ale! Pojďte běhat! To je dobrá toho kočovičí. Oni dojí, pojď! Prostání to! Ale hele, hele. To je žádná střela. Pojď si, pojď! Co ti řeknu? Někdo. Vstaní to! Mara, je to samý dobrý! Matěj! Dostanou kusy duru! Dostaněte to! Kusy, bojujte! Mara! Já jsem to slyšel! Nesmí. Pojď, jděte tam někdo. Pryč. Kde běž? Škoda. Ale furt nejen, kluci. A když to, běž už. Uteč po lajně. Uteč po lajně. Po lajně. Jo tě. Číska, pojďte, pojď. Furt, ale kluci, furt. Platné, jezdíme! Pojď, vrátíme! Dejte si to spolu! Spolu si... Pepiček by to zapískal, víc. Hlejte ale! Je na něho dým. Vracíme všechno! Dobrý, ale pěkný! Pivo, nabídněte si tam. Mara, půjde na zadní tyč. Zadní tyč. Krásný, Ríšo! Tě drží dám, a je jít. Kluci, hrajem! Jděte spolu! Hrajem! Ale my ne. Přesně, Stříko, přesně. Mára, tam je. Učírem! Jo! Vystřelit někdo!
ty vůj. Pěkný je to, jedeme Blatná, jo! Máme. A jdem, kucí. Stáni to! Dopředu, dopředu. Agátku, máš čas? Do heče! Mára! Ty. Dej mu to! Kucí. Třeba trestá to brankáře. Dobrý, dobrý. No! Vrať mu to, vrať mu to. Běž si pro míč. Rychlejší musíš být. Matisko, rychlejc. Matý! Matý, musíš si pro tu přihrát. Pojď, Maťo! Jdem, jdem. A furt, furt! Agi, pak půjdeš tam, jo? Koukej. Lajnu, hlavně! Matyáš! A zase zpátky krajně, Matý. To je těžký tohle, to je těžký. Áno, dopředu to dávej, dopředu. Pojď, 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 pojď! No, ne! Kuzí! Oj, to dávej. Tume, tume, a furt napadat. Matý svýho. Mara! Dostaně mu to! A dobře. Agi, pojď! Agi, včas to dáme. Agi! Agi! Agi, když si nechceš dělat... Že? Pojď si, pojď. Balón, sleduj, balón! Jir. Tome, čas! Každý hráče! Matyáši, máš ho za sebou! Nenech toho vystřelit! To byl out. To byl rovno. Každý hráče, pojďte hrát, ale pojďte hrát. Blatná, jezdíme, hrajeme! Jdem, kluci, jdeme, jdeme! Hrajem, kluci! Blatná, běhejte! Vyvracíte se u kožnice! A dáme kola, Blatná! Kluci, jíbem se! Kucí! Pojďte hrát!
Nedrem! Pojďte, hrajem, kluci, hrajem! Jiříku, šup! Jdi si, jdi si! Jdi tě tam zná. Ty vole! No! Kluč, rychlí to! Dva píčky. Daj ti. Zatlač na něj, zatlač na něj! Pojď, pojď, jdem! Taky! Výborně, jdeme! Blatná, šup! Jdeme do šupu! Hodnej to! Tohle už bylo lepší. Ana, pojď, byle svém, pojď, taky. Dopředu, porajně tady. Jdi si, jdi si, jdi si, jdi si. Dobrý, ty. Běháme, kucí. Jdi tam, jdi. Kdy to byla přihrávka? Rok, mizerně pisklé. To není možný. To se dějí, že to může kopnout obránce teda. Roztáhněte tu hru! Je to všechno půl minuty, vole. Dobrý. Ne, v kucí tady nikdo není! Batisku! Otočí! A pojďte si dát gola! Co se stalo? Ford! Nedej se! Ford, ale hrajem, kluci! Čupí zimu! Za tým nepusto! Pípo! Hrajem, běháme, kluci! Hrajem, hrajem, hrajem! Dávej to včas! Ford, hrajem! Ford, hrajem! Šerte šas! A ne, hrajem, házíme, ne, hrajem! Do pohybu! Zastav si ho! Máš ho! Gola aspoň jednoho, kucí! Gola!
Proč? No. Ríšo, dej mi to dobře. Dej si ho, Ríšo. Kurore, jdi tam. A ještě, nebuj se. No vidíš, kucí, hrem. No, ještě dva. Makal, dobře, Agi. A čo ještě? Přihrávejte si. Přes půlku, to bylo taky přes půlku tohle. Jo, on ještě zavákne, tak vlastně může. Aha, to je takhle. Kuzí. Z ničemu je dostaneme. Jsme z nevystřeli na bránu. Jedno. Šest. Cílem. No. Tak zase druhý, ne? Většině druhý. Vlasák David. Na třetím místě v turnaji A fotbalová akademie Vestec. Sedlčany. To je stejně nejlepší, když jsou všichni s těmi medailemi. Jo, ale to je to za to. Já budu chtít, vejte. Vojto? Vojto? Víte co? Na druhém místě v turnaji A, T je Blatná. Fanoušci už jsou jako v ráji, můžou útokem žít, takže rozpadu.